Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího dílu Lennyho Q&A, kde se snažím odpovídat na vaše komiksové nebo nějak komiksu se týkající otázky. Tentokrát jsem to nestihl udělat koncem měsíce kvůli dovolené. Hlásím se vám teďka přímo z amerického Baltimoru, což teda vůbec neoceníte, protože slyšíte jenom zvuk, ale představte si, že tady všude kolem je Amerika, takže dneska Q&A USA. Otázek teďka přišlo fakt hodně. K Danečkovi se přidali další velcí tazatelé. Jednak Hydro, SK, jednak Pyroman nebo Pyroman. Nevím, jak to mám přesně vyslovovat, nebo jak jestli to má být česká nebo anglická přezdívka. To je fuk, takže prostě dneska celá řada otázek. Jako vždycky, pokud nějakou nepřečtu, tak to není proto, že bych ji záměrně ignoroval a prostě jsem ji přehledl, takže se za to omlouvám. A ideálně všechny otázky pište do komentářů pod tohleto video. Jinak v tom začíná být docela bordel, když se objevují všude po Facebooku a tak. Tak, Pavel Hrubeš se v souvislosti s UKKčkem Samotný strach část druhá ptá, kolik postav historii dokázalo zvednout Mjolnir? No, je jich docela dost. Záleží, jestli bereme, řekněme, kánon nebo tu hlavní zemi 616, nebo jestli bereme i alternativní reality, protože v alternativních realitách už prostě zvedli Mjolnir třeba Superman, nebo Wonder Woman, nebo Barbar Conan. A pokud se zaměříme jenom na tu hlavní zemi, tak tam to je kromě takových těch torovských postav, jako je Jane Foster nebo Beta Ray Bill, tak to byl třeba Captain America, což je právě ten případ toho samotného strachu. V jednom čísle She-Hulk ho zvedl 8 Android, potom Thunderstrike, a sporní jsou oba Hulkové, zelený a červený, který vždycky čapli Mjolnir, ale když letěl, takže to byl takový podvod a nedá se říct, že by ho zvedli. Jo, odtud z červeného Hulka pochází taková ta debata z Big Bang teorie, jestli když ho chytne kladivo ve váku, tak jestli vlastně je hoden. Jakože hoden není, protože nedostal ty schopnosti Thora. Dál se ptá, co říkám na to, že v novém filmu o Spider-Manovi bude Mary Jane černoška. A ona je to taková jako hispánka, nebo nevím, jakou má přesně ta herečka rasu. Já osobně nemám rád tady tohleto měnění ras. Jako pokud by je v komiksu Mary Jane bílá, tak má být i ve filmu bílá a tečka. Hinek Hanslík se ptá, co by si měl přečíst, pokud ho hodně bavil Lock and Key, v závorka v angličtině. Hele, já nevím, jak jsem říkal už několikrát, já horory v komiksu příliš nevyhledávám. Asi bych ti doporučil další komiksy od Joea Hilla, což je. Vím, že mu komiksově vyšlo cosi z Vánoční říše, což má nějak rozvíjet knížku, ale to jsem nečetl. Česky vyšel i Pláštík, což je teda jako adaptace jeho povídky a následné rozšíření jeho povídky. Byť to není tak dobrý, jak zámek a klíč. A doporučil bych ti od Scotta Snydera Severed, což je dobrý atmosférický horor. A má to jednu knížku. Tak, Vicky Klein poslal několik otázek. Za prvé, jaké jsou podle tebe největší Hulkovy souboje? Určitě bych tam dal World War Hulk. Myslím, že to vyšlo v UKKčku jako Hulk proti světu, kde se naštvaný Hulk vlastně vrací se svojí mimozemskou armádou na zem a rozbije hubu všem superhrdinům. Tam jako zvlášť, když se na konci mlátí se Sentrym, tak je to jako obrovská bitva. A potom bych zařadil potom třeba měl jako velký souboj, kde rozflákal část města v Ultimates na člověk, což taky vyšlo česky. Druhá otázka, kdo je červený a šedý Hulk? Červený Hulk je generál Thunderbolt Ross,
jeden generál, který vlastně x desítek let šel proti Halkovi a snažil se ho zlikvidovat. Pak se právě jako spolčil s padouchama a stal se z něj jakoby červený Halk, který ještě říct, jestli je silnější, ale prostě má tu svoji inteligenci a to svoje vojenské myšlení. A Šedý Halk je jakoby jedna z person uvnitř Bruce. Jednu dobu, nebo když vlastně Halk poprvé vycházel, tak ta postava byla šedá. Pak kvůli nějakým problémům s tiskárnou, nebo kvůli tomu, že to nějak vypadalo blbě, to změnili na zelenou. Ale pak se to chytlí jiní autoři jako Peter David. A s tím, že vlastně Šedý Halk je jako regulární součást prostě Bruce Bannera, je to jedna z, jako mají v hlavě. Jinak jednu dobu, to myslím bylo tak, že se Bruce Banner měnil do Halka vždycky v noci a stával se z něho právě Šedý Halk, který byl inteligentní a pracoval ve Vegas jako vyhazovač a říkal si Joe Fixit nebo Joe Čistič v češtině. Tak třetí otázka, jestli čtu nebo plánuju číst série 100 nábojů nebo Preacher. Preachera už jsem četl strašně dávno, takže moc v živé paměti tu sérii nemám, ale tehdy se mi hodně líbila, byť ke koncu možná zbytečně natáhla, ale jako rozhodně doporučuji, pokud vám nevadí Ennis. A 100 nábojů, to je úplně série, ke které jsem si zatím nějak jako nedokázal najít cestu. A mám přečtený nějaký 4 nebo 5 dílů a nějak se nemůžu jako dokopat k tomu, abych to začal číst dál. Ty první dva díly byly vlastně uzavřený povídky. To se mi docela jako dost líbilo. A pak se tam začal budovat takový jako větší příběh, který je extra složitý a vrací se tam postavy z těch povídek a začíná se to celý zamotávat. A tam, jak to vycházelo vždycky po těch bucích, že jsme měli jako knížku za půl roku nebo knížku za rok, tak jako to bylo dost těžký sledovat, takže jsem tu sérii dal k ledu s tím, že si to někdy přečtu, až to bude kompletní, ale úplně nevím, jestli se mi do toho jako chce jít dál. Že zatím to teda pořád kompletní není, kdo ví, jestli to kompletní tady bude. A přišlo mi takové trošku překombinované, já osobně úplně nemusím Azarela. Za páté, proč nekoukáš na filmy od Marvel nebo celkově na superhrdinský filmy nebo na filmy obecně? Asi mi úplně nevyhovuje to médium, jako koukat na něco jenom 2 hodiny se mi většinou moc nechce. Samozřejmě jsou výjimky, jako většinou teda koukám na animáky. A pokud něco, tak spíš seriály, ale takový ty seriály, co mají 20 minut, takže třeba když má Daredevil epizoda hodinu, tak tam už mám problém a tam se mě třeba pořád nechce do toho zbytku té druhé řady, protože to je strašně dlouhý. Na filmy od Marvelu koukám, jako tam na ně musím koukat, bohužel. Tam jsem teda zatím neviděl X-meny Apokalypsu, ale jinak jsem myslím up to date. Tak, za šesté, jaké jsou tvoje nejoblíbenější souboje hrdinů proti hrdinům? To je dobrá otázka. Já se kacířsky přiznám, že mě strašně bavil event Avengers vs. X-Men. Byť jako byl v mnoha ohledech hrozně blbě napsaný a v mnoha ohledech tam jako dělá s X-Menu úplný mandy. A je to prostě jako jedno hodně prostě straní Avengerům a podobně jako Civil War to má hromadu chyb, tak pokud se od toho všeho odprostím a budu to brát jako popcornovou zábavu, kde se mlátí Avengers s X-Menama a nebudu koukat na ten širší marvelovský kontext, tak mě asi bavilo tohle. Oni tam mají vyloženě řadu versus, kde se jako někdo mlátí s někým. A je to prostě tak popcornová zábava a tyhle ty souboje se mi asi celkově jako líbily, nebo celkově ten event, nebo aspoň jeho první půlka, než přišla událost na měsíci. A jinak si teď nic nevybavuju, oni se jako hrdinové jako mezi sebou mlátí poměrně často. A hodně mě bavili v Hickmanových New Avengers Illumináti, kdy proti ním šel Kapitán Amerika, ale tam vlastně celkově finální souboj Kapitána Ameriky a Ironmana na konci Hickmanova runu byl hodně dobrý. Ale u těch Illuminátů si zase nevybavuju, tam si myslím nebyla vyloženě žádná přímá bitka, tam to by spíš bylo jenom takový jako
že jedni šli po druhých a neustále se tak jako naháněli a nevím, přemýšlím. Já zase nemám žádný vyloženě oblíbený takhle. Za sedmé je něco, co bys toužil v komiksech od Marvel vidět a ještě to tam nebylo? Jo, chtěl bych vidět solovou sérii Songbird. Protože to je jako dobře napsaná ženská postava a solovku ještě neměla. A když dneska dostávají solovky, jako každý Bčkový, Cčkový man, tak Songbird bych ji dal. Tak, Alan Durovič. Ahoj, v první řadě chci pochválit komiksové bubliny, je tu něco, co mi tady chybělo. Děkuji. Podobně jako i ty, já jsem Marvelák, mám slušně načtenou éru 2004 až 2012, Thunderbolts od Elise Rules. Ano, Alan má vkus. Pokud jste nečetli Thunderbolts od Elise, tak běžte do toho. Ale během roku 2013 jsem ztratil dost přehled, co se děje ve světě Marvelu. Teď od tebe koukám na videa o Civil War 2. Je to zajímavé, ale vzhledem k tomu, že nevím, co tomu moc předcházelo, tak to úplně není ono. Tím se dostávám k otázce, případně k námětu na regulární video. Nemohl by si trošku obšírněji vysvětlit události eventu Time Runs Out? Proč se opět rozhádal kapitán Iron Man? Jak na to navazuje Secret Wars? O co tam vlastně jde? A jestli je ten navrativší svět stejný, jako jak jsme ho znali doposud? A do třetice standoff, městečko Pleasant Hill, co to je, o co tam jde. Dopředu díky, snad se dřív či později k mému tématu dostaneš, držím palce dalším super videím a komiksům. Zdar. Děkuju Alanovi a děkuju vlastně všem, kteří píšete pochvalné komentáře a dáváte najevo, že se vám bubliny líbí. Díky moc, dělejte to dál. Tak, teďka k těm otázkám. Ono by se to dalo rozdělit na takové dvě věci, protože že od 2012 začal Marvel Now, kdy většina sérií se rozjela znovu od prvního čísla a začalo jakoby něco, jak to říct, že by se prostě začala jako udělat taková tlustá lajna, kde jako teoreticky mohli znovu naskočit noví čtenáři. A celý Marvel Now pak skončil právě Secret Wars. Po Secret Wars jako byla 8měsíční pauza, ne jako v našem světě, ale ve světě Marvelu, prostě uplynulo 8 měsíců a pak začaly vycházet série Anadu, neboli All New, All Different Marvelu, kde jako se zase udělala tlustá čára a zase jakoby všechno jede od začátku. Teoreticky, byť jako ne všechny série takhle fungují třeba. Třeba u Deadpoola potřebujete znát to, co se stalo předtím. Takže Alana bych jako nepotřebuje se, myslím, vůbec znát Time Runs Out nebo Secret Wars, aby mohl chápat Civil War. Jo, tam vlastně Civil War na nic nenavazuje. Případně pokud chce číst ty tajiny a všechny ty série kolem, tak může veselé začít číst ty série z toho Anadu. Ať už to jsou třeba Uncanny Avengers, nebo Iron Man, nebo nevím, Captain Marvel, nebo nevím co všechno. No a abych se dostal k té otázce, tak Time Runs Out nebyl vyloženě event. To prostě byl takový velký mindfuck Jonathana Hickmana, který psal Avengers a New Avengers. A pak se dostal do nějakého bodu, kde si řekl, a uděláme time skip, a když jste si vzali další sešit, tak se odehrával o 8 měsíců v budoucnosti. A rázem prostě tam byly jiný postavy, jiný týmy. Pokud jste na to nebyli připraveni, jak se vůbec nechápali, co se děje. Třeba že si jako Jirka Pavlovský stěžoval na Facebooku, jakože vůbec nechápe, co to tam ten Hickman dělá, že nemá načtený ty věci. A ne, to bylo jako vyloženě záměrný skok dopředu. A právě to tak jako hezky, pokud se to četli v té době, kdy to vycházelo, tak to týzovalo věci, které se teprve stanou, jo? Že tam Thor měl kybernetickou ruku. Jo, kdy zatímco v normální sérii měl v obě ruce zdraví, že? Protože mu ještě neusekli. A proč se rozhádal kapitán s Iron Manem? Tak stalo se to kvůli tomu, že se dali dohromady znovu Illumináti, organizace jakoby takových těch největších marvelovských hrdinů nebo géniů, kde je Reed Richards, byl tam Xavier, místo něho je tam teďka Beast, Iron Man, Black Panther, Mr. Fantastic, Namor.
A oni se dozvěděli o tom, že se děje něco jménem Inkurze, a prostě, že je jak to říct, že hrozí zkáza celého vesmíru a celé planety Země. A rozhodli se, že o tom nikomu neřeknou a že se to sami pokusí vyřešit. A ve chvíli, kdy se o tom dozvěděl kapitán Amerika, a nebudu, dobře, zjednoduším to, nebudu spoilovat. Ve chvíli, kdy se o tom dozvěděl kapitán Amerika, tak se hodně naštval a právě se jako do Illuminátu dost pustil, což vyústilo velkým soubojem Tony versus Cap ve finále Hickmana, a byl fakt dobrý. No jak to navazuje na Secret Wars, ta jde vlastně o to, že ty inkurze se těm hrdinům zastavit nepodaří, nebo podaří, nepodaří, těžko říct, jak se na to díváme. Rázem skončí celý vesmír a přežije jenom taková jediný slepenec všech různých marveláckých realit, kterým je svět Battleworld, kde se odehrávají Secret Wars. O čem to je, o co tam jde, do toho se tady fakt nebudu pouštět, to by bylo na dlouho, a přečtěte si to, protože Hickman je dobrý. A jestli je ten navrátivší se svět stejný jako z mnoho smadane, nebo se něco změnilo, těžko říct, protože nám to Marvel zatím pořádně neřekl. My vlastně nevíme, jak vznikl, nebo možná to víme, ale nevíme prostě, co se pořádně stalo s tím světem. Víme, kdo asi stojí za tím, že se jako znovu obnovil, ale nevíme pořádně, co, kdo, jak, proč. Ale určitě víme, že je ve vesmíru něco jinak. Vychází řada All New Ultimates, kde je Captain Marvel a Black Panther a další hrdinové. A ti právě jako zkoumají a řeší tady ty kosmické věci. Třeba tam hnedka ze začátku úplně jako překopou Galaktuse. A objevuje se tam Eternity a další tady takový ty kosmické postavy. A jako právě to je asi jedna z mála věc sérií, která vlastně řeší, co se stalo s tím vesmírem. A do třetice Standoff, městečko Pleasant Hill. Já nevím, jestli o tom chci mluvit, protože to je jako spoiler, to je jako docela malinký event, který se teda točí hlavně kolem kapitána Ameriky, a vlastně celý ten event, jako pokud neplánuješ číst kapitána Ameriku, tak můžeš Standoff klidně přeskočit. Kde se tam právě jako, je tam Baron Zemo, a hlavní gro toho eventu je, že se jako z dětka kapitána Ameriky zase stane jakoby mladý Steve Rogers. A Pleasant Hill, to je jako městečko v Americe, které jako na první pohled vypadá jako úplně idylické městečko, kde jsou prostě všichni strašně happy a jako všichni jsou kamarádi a pomáhají si, je tam prostě komunita. A pak se ukáže, že za tím městečkem stojí S.H.I.E.L.D. a je tam nějaké jako veliké tajemství. Já nebudu tady spoilovat, o co jde. Jako ono se to sice probalí hned na začátku toho eventu, ale je to docela takový jako fajn plot twist. A pokud vás to zajímá, tak si to přečtěte. Už spoiluju Civil War, tak Standoff vám aspoň spoilovat nebudu. Tak, Pyroman 2021, nebo Pyroman. Spousta otázek. Za prvé, jaký komiks bys doporučil holce ve věku 12 let? Vůbec nevím, přiznám se, netuším, to čtu 12-letý holky, která u téhleté cílovky boduje, ale fakt nevím, jako jestli chci číst superhrdiny, tak asi klidně nějaký UKKčko. Nebo X-meny. Spousta holek má ráda X-meny. Byť to je zase problém, že tady pořádně nemáme žádný X-meny v češtině. Jaký film s Batmanem se ti nejvíc líbil? No tady se musím přiznat, že jako filmu s Batmanem jsem viděl dost málo. Kolik jsem jich viděl? Asi 4. Z toho 2 hraný, 2 animovaný. A nejvíc se mi líbil z nich Batman Mask of the Phantasm. Tak, už v druhém Q&A si říkal, že uděláš top oblíbených komiksů o Spider-Manovi. Uděláš je? Ano, slíbil jsem to i na startovači, že pokud se vybere určitý počet peněz, tak je udělám. Ale je toho teď jako strašně moc. Pořád vlastně dělám recenze na přání, pořád dělám témata na přání. A jedním z těch témat je právě jakoby i ta topka Spider-Mana. Takže určitě to bude, ale nevím přesně kdy. Jaké komiksy máš rád se Spider-Manem nebo s Kapitánem Amerikou? No jaké komiksy mám rád se Spider-Manem, tak to si počkej na tu topku.
Kapitána Ameriku zas tak načtenýho nemám, tam jsem četl akorát kompletního Brubakera, který má jako několik fajn story arků. Líbila se mi hodně ta smrt kapitána Ameriky, ale asi jako nic, čeho bych si úplně sednul na zadek. Nevím, asi nemám vyložený jako nějaký extra oblíbený komiks s Kapem, ke kterému bych se nadšeně vracel. Ale jako třeba jeho Brubaker je dobrý a Spencerův kapitán je taky bavil. Tak jdeme dál, až budeš dělat přednášku o historii Marvelu, budeš ji natáčet otazník. No, pokud nevíte, tak v Brně budu mít dvě komiksové přednášky. 21. září to je Deadpool a 27. září to je historie Marvelu. Obě jsou v kafe Práh a budu rád, když přijdete. I pokud jste třeba viděli Deadpool, tak ta přednáška bude koncipovaná trošku jinak. Budu tam řešit i videohru nebo film a budu tam řešit i věci, které v Deadpoolu nebyly. A teď se tady dostávám k té otázce, jestli to budu natáčet, nebudu to natáčet. Protože pokud bych to dal na internet, tak to znamená, že už tu přednášku nemůžu nikdy zopakovat a to nechci. Jako natáčet bych mohl některé přednášky, já nevím, jak jsem měl na Krvekonu velké marvelovské eventy, tak to už je asi přednáška, kterou jako nikde vytahovat nebudu. Takže tam by mě záznam nevadil, ale historie Marvelu je třeba taková jako univerzální, takže tam záznam opravdu ne. Co si myslíš o omnibusech Kapitána Ameriky 1, 2, 3? A hádám, že asi myslíš omnibusy, které vyšly česky. Jednička je, že jo, Zimní voják, což je fajn, celkově nápad s tím, že oživil vlastně Buckyho, udělal z něho ruskýho agenta, je super. Dvojka mě nějak jako extra nenadchla, nebo to už si nějak jako příliš nepamatuju, vlastně vůbec nevím, co se tam řešilo. Trojka je smrt, ta je taky dobrá. Takže celkově jako kvalitní superhrdinský komiksy. Klidně pokud máš rád Kapitána Ameriku, tak jdi do nich. Ježiš, těch otázek od Pyromana je. Budeš mít někdy přednášku v Praze? Já v Praze přednáším každý rok na Krvekonu. Byť nevím, co bude příští rok. A pokud je tady o ty přednášky, které mívám v Brně, tak jako pokud mě někdo zajistí prostory, nebo pokud si mě někdo pozve a zaplatí si mě, tak klidně budu mít přednášku v Praze. To není problém, ale jako úplně na to nemám organizační skilly, abych to nějak jako zařídil. Za čtvrté, hrál jsi někdy nějakou hru podle her? Jestli ano, jaká je tvoje nejoblíbenější? Já si asi myslím hry podle komiksu, že? Tak samozřejmě skvělý jsou Batmani. Ta Arkham, hrál jsem teda jenom ty tři, ještě jsem nehrál toho posledního. A dost mě bavil i Spider-Man Shattered Dimension, což je taková jako vyloženě komiksová hra, která má různý levely a v každém jako Spider-Man bojuje proti nějakému typickému protivníkovi. A taková jako hopsačka, rubačka, jako nic extra special, ale dost mě to bavilo. A je to ten žánr skákačky, co mám jako rád. Za páté, doporučil bys mi nějaký omnibus? Omnibusů je hrozně moc. A doporučil bych těch taky strašně moc. Já nevím, New Avengers, Alias, X-Statics, X-Meni od Claremonta. Já nevím, jako asi si vyber postavu a zeptej se mě spíš na postavu, protože jako dobrých omnibusů je hodně. Byť je i dost průměrných a špatných omnibusů, ale dá se tam vyzobat spoustu věcí. Za šesté, máš nějakou oblíbenou postavu z Ligy spravedlivých? Přemýšlím. Jako říkal jsem kdysi, že mám rád. Už jsem tady v nějakém Q&A říkal, že mám Flasha, byť jsem s ním jako paradoxně skoro nic nečetl. A já na poslední dobou se tak nějak asi nacházím cestu k Batmanovi, ale tam to zatím ještě beru spíš s rezervou. Viděl jsem film Suicide Squad? Neviděl jsem. A asi se na to ani neplánuju dívat, protože DCčkovské Cinematic Universe mě vlastně vůbec nezajímá. Bo za další, proč máš radši Marvel než DC Comics? Tak já to asi úplně nemám jako nějakou odpověď s pádnými argumenty. Já jsem na Marvel nějak začínal, nebo začínal jsem na Spider-Manovi
A brzo jsem se dostal do dalších sérií, jako Avengers, a pak začala Civil War. A tak nějak jsou mi asi ty hrdinové blížší díky tomu, že nejsou tak jako overpowered jak DCčku, že jo, Superman, který jako dokáže skoro všechno, který je vlastně bůh. Dá se říct, tak jako hrdinové v Marvelu jsou mnohem víc při zemi a díky tomu, že mnohem víc řeší ty osobní problémy a ty problémy společnosti a problémy světa, tak se s ním možná jako člověk líp stotožní, ale říkám, je to asi je to hodně o tom, že jsem prostě jako na Marvelu začínal. A ještě to je poslední otázka od Pyromana. Existuje nějaká knížka o superhrdinovi, případně existuje nějaká knížka o historii Marvel nebo o historii DC komiksu? Nevím, co myslíš tím, jestli existuje nějaká knížka o superhrdinovi. Jako existují novelizace některých superhrdinských příběhů, kdy prostě se komiks převede do prózy. Případně existují knížky, které rozebírají nějakého jednoho hrdinu. Vydává je většinou právě DK. Některý mám doma, některý jako mi přijdou dobrý, některý mi nepřijdou zase tak dobrý. Nebo ty od toho DK jsou takový jako hodně obrázkový, popisují tam vlastně různé věci od vybavení a spojenci, klíčové příběhy a tak. A potom se dají jako najít i regulární jako klasické knížky, které už jsou pojatý třeba jako seriózně, který rozebírají nějakého superhrdinu nebo nějaký aspekt superhrdiny. To jsem třeba teď četl právě knížku o Batmanovi, která byla dost dobrá. Třeba Batman, co jsem se tam díval vzadu na zdroje, tak jako má knížek hromadu. Stačí hledat, je jich hodně moc. Pokud existuje jestli existuje knížka o historii Marvel nebo o historii DCčka, samozřejmě existuje. Jsou teda, co jsem tak jako já našel, tak jsou většinou spíš jako takový oficiální, který jako plácají se po ramenu, jak je ten Marvel strašně super. Což už je buď co jsem měl, Marvel Year by Year Visual History, která zajímavá v tom, že vlastně vždycky jako co dvojstránka to rok a je tam jako vypsaný ty klíčové komiksy, které v tom roce vyšly a třeba proč byly zásadní, což je jako hodně zajímavý, ale jako nedá ti to moc souvislosti o tom vydavatelství. A potom jsem si pořídil od Tašnu takovou tu obří obrovskou knihu Historie Marvelu 75 let, která mě teda docela zklamala. Já tam jsem doufal, že se víc podívám do toho zákulisí, že se tam budou třeba řešit editoři, že to bude v mnoha ohledech kritický, ale spíš ne. No a má tady česky být nějaká ta knížka jako o Marvelu v pasece, která má být právě zase taková jako hodně negativní a má kritizovat Stana Leeho a na to se dost těším. Protože se mi vybil foťák, tak druhá půlka Q&A pokračuje z Brna. Kajinka Býv píše. Já zrovna dočetl komik Smrtvý nebo živý od Marka Millera a dost mě bavil. O záporácích je plný černého humoru, doporučuju. Pokud si ho četl, žádám o recenzi, zajímá mě tvůj názor. Já jsem ho četl už teda x let zpátky, takže si to zase tak nepamatuju, ale bavil mě, je to taková ta typická Millerovka s tím, že jsi tam použil hlavní téma, který pak třeba ještě zrecykloval ve starým dobrým Loganovi, že prostě záporáci vyhráli, ale spíš než o nějakým putování tou krajinou a sledováním toho, jak vypadá postapo Marvel, tak tady to sledujeme z pohledu, dá se říct, obyčejného chlápka, který do toho světa proniká. Pokud se vám líbil třeba Kick-Ass, tak to určitě vyzkoušejte, má to takový ten Millerovský humor. Byl podle toho mimochodem natočený i film Wanted, ale ten jsem teda taky viděl strašně dávno a přišlo mi, že ten film je úplně o něčem jiným. Radek Božka píše, že někde slyšel, že jsem se přiznal, že hraju PC hry. Co spojení PC hry a komiksy? Mám něco, co bych doporučil a co ne? Z čeho to vychází, co to ovlivnilo a tak dále? Jako příklad bych dal třeba hry od Telltale, jako Fables, Walking Dead nebo Batman série, Lego hry a tak dále. Já videohry hraju, ale nehraju na počítači, já jsem jako zarytý konzolista. Asi teda nejvíc času z komiksových her jsem strávil u facebookové hry Marvel Avengers Alliance, kterou jsem hrál už prostě asi ty 4 roky nebo od doby, co vyšla, kterou mě teď budou rušit, takže jsem z toho velmi smutný. A jinak, jako když se po mně nějaká konzolová hra podle komiksu dostane, tak si je velmi rád zahraju.
A spousta těch her mi prostě přijde fajn jako taková nenáročná mlátička. Co bych doporučil, tak taková ta klasika, že jo, všichni víme, že Batmanovský hry jsou dobrý. Teď ty poslední LEGO Marvelácký hry byly taky hodně dobrý, pokud vám nevadí trošku infantilnější styl LEGO. Tak tam je velký open world, kde můžete jako poletovat s Iron Manem po New Yorku a je tam přes 100 marveláckých postav a je to vtipná hra, u té jsem se docela dost zabavil. Telltaleovky taky fajn, což je spíš takový jako interaktivní film než hra. Když jsem hrál první sérii Walking Dead, tak ta byla jako pro mě hodně silný zážitek a tak z těch prvních rozhodování, já nevím, si pomůžu chlápkovi, co dostal infarkt a tak dále. Z toho jsem měl tenkrát dost blbý pocity. Wolf Among Us, což je dělaný podle mýtů, podle Fables, tak to bylo taky fajn, ale tam už ty rozhodnutí byly spíš takový jako mírnější, že to nemělo takový důsledky. Takže to jsem si užil a to už spíš bylo takový filmový. K Batmanovi jsem se od nich ještě nedostal, ale co... A ještě mi docela, i když jako nesnáším nebo nemám rád ty Spider-Manovské filmy, ty nový, ty Amazing Spider-Man, tak byla podle toho hra, která byla jakoby sequel k tomu prvnímu filmu a ta byla taky docela dobrá. Byť už si ji moc nepamatuju a rozvíjela víc tu myšlenku jako s experimentováním, jako využíváním zvířat k nějakých těch superschopností, takže tam byly jako záporáci vermin, jestli tam byl Rhino, nevím, prostě další tady takový ty zvířecí záporáci, byl tam hezký taky otevřený svět, po kterém se mohl se Spider-Man skákat. A mělo to fajn příběh v tom, že to vlastně nekopírovalo film, ale dál ho rozšiřovalo mnohem líp, než to pak udělal Amazing Spider-Man 2. Jinak z čeho to vycházelo, co to ovlivnilo a tak dále, to tady asi rozebírat nebudu, protože bych si všechny ty hry musel zahrát znovu a u spousty z nich už nemám na čem a nemám na to asi ani tolik času. Ale jinak jako komiks hry fajn. Ještě z těch her, co mě jako Marveláka bavilo, tak to byla Marvel Ultimate Alliance 2, která teda z příběhového hlediska byla jako hrozný myšmáš a se jako spráskala do sebe Secret War a Civil War a ještě něco. Ale jako taky je tam možnost jako mít tým složený z oblíbených marveláckých hrdinů a vyřádit se s nima, protože Civil War, tak tam jsou Thunderbolts. Je to jediná hra, kde jsou Thunderbolts. A bylo to fajn. Od Pepy Olbrechta a hromady dalších lidí se pravidelně objevují otázky, jestli bych mohl udělat speciál, ve kterém ukážu svou sbírku komiksů. Jak už jsem říkal několikrát, dělat to nebudu. Viktor se ještě ptá, jestli bude top 15 komiksů za rok 2016. Tak topka nebo žebříček těch nejlepších komiksů za uplynulý rok určitě bude. Nevím teda, jestli to bude top 15 nebo klasická top 10. To se uvidí, až ho budu sestavovat. Ale... žebříček bude. Otázek máme hrozně moc, teď teda přijdu na Danečka KM, kterým ale tohle video rozhodně nekončí. Od něho tady máme asi 14 dotazů nebo kolik. Zaprvé, jaký je tvůj názor na minisérii Avengers Elita, která se odehrává pár momentů po příběhu Obležení? A to přišlo jako takový průměrný komiks, kde se vlastně Thor, Kapitán Amerika a Iron Man vlastně přenesou do nějaké asi Asgardské říše. Řeší tam nějaký problém a sloužilo to k tomu, že prostě potřebovali opravit vztahy tady té trojice po Civil War a Obležení a tak, aby pak mohli vlastně, protože na to v Avengerech nebyl čas, takže si na to Bendis vytvořil tady tu minisérii a jako je to takový jako fajn normální věc, jako nic, co bych asi musel číst víckrát. Za druhé, na jaké období by se dali rozdělit komiksy od Marvelu? To nevím, jak to teď Daneček myslí, tak jako obecně jako funguje takové to dělení, že je oddělení na, já nevím, Golden Age a Silver Age a Bronze Age. Ale kdybych to tak měl nějak jako rozdělit, a teď to mluvím z patra, nemám to nějak předem připravený, takže možná spoustu věcí vynechat, tak samozřejmě máme ten zlatý věk, že jo, kdy se rodí Marvel a postavy jako Kapitán Amerika, Namor a Human Torch. Potom teda končí všechny superhrdinské série a máme éru takových těch romantických příběhů a westernů a tak. Velké období začíná z 60, kdy Stan Lee s Kirbym, Ditkem a dalšíma tvoří ten marvelovský vesmír, jak ho známe.
Pak nevím, já ty starý komiksy nemám zas tak načtený, asi abych tam jako v tom našel nějaký jako vyložený období, který by charakterizovali celý Marvel. Jo, kdy spíš tam jsou je takových několik dílčích milníků, ať už to jsou třeba ty Giant Size X-meni, který vlastně odstartovali renesanci X-menů a takovou ten 30-letý run Chrisa Claremonta, který z nich udělal marveláckou superstar. Jako dá se to asi možná charakterizovat po těch 10 letech, že komiksy často absorbovali vlivy, co chodili zvenku. A že když byla móda kung fu filmů, tak začaly vycházet kung fu komiksy, když bylo v módě sci-fi, tak byly sci-fi příběhy a tak dále. Pak vlastně, co by se dalo až si určit, jsou 90, že jo, kdy tam je vliv image, takže důraz hodně na kresbu. Jo, máme tam autory jako McFarlana, Liefelda, takový drsní hrdinové, spousta sérií, spousta crossoverů, blištivý obálky a podobné pičičandy. Potom máme velký období, kdy nastupuje jako šéf editor Jose Quesada, který vlastně začíná klást důraz na kvalitu před kvantitou. Potom takový velký období asi kolem toho Quesada, no, kdy Bendis začíná psát New Avengers. A začíná z nich dělat prostě tu marveláckou superstar, kolem které se to všechno začíná točit a všechny eventy rotují kolem Avengers. Pak asi rok 2012, kde nám začíná Marvel Now a to je období, který trvá až do konce Secret Wars. Teď nám začíná All Different Marvel. Ale je to vyloženě takové laické rozdělení, které mě teď přesně napadlo a musel bych se v tom díl šťourat a zvlášť si nějak asi dohledávat věci k těm starým komiksům. A možná by to šlo taky dělit podle toho, kdo byl zrovna editorem, ale že taky v těch starých komiksech do toho editoři za stolik nekeceli. Takže nevím. Za třetí, co říkáš na komiksový příběh jménem Spider-Verse s alternativními Spider-Many? Recenzoval jsem ho to, pusť si video, jestli tě to zajímá. Dál, četl si crossover Batmana a Kapitána Ameriky, který je podle jedné stránky na 28. místě v top 75 nejlepších komiksů o Kapitánovi. Nečetl jsem ho, zrovna se odkazovat na nějaký jako no-name web, že tam je na 28. místě, úplně bych asi nebral jako nějaký relevantní ukazatel. Ale jako na crossovery Marvelu a DCčka se chystám, nebo mám je už dlouho v plánu, ale vůbec nevím jako kdy a jestli se k tomu dostanu. Které eventy od Marvelu by si mi doporučil na přečtení? No, je těžký, protože Civil War, Standoff, Avengers vs. X-Men, pokud nejsi jako vyloženě milovník X-Menů. Secret Wars jsou fajn, ale chce to k tomu mít načtenýho Hickmana. Secret Invasion je fajn, ale chce to k tomu mít načtenýho Bendise. Pokud prostě ti nevadí vyloženě naivní 60-kový styl vyprávění, tak klidně i ty první tajní války, které jsou fakt takový jako miloučký a naivňoučký retro. Co říkáš na Barona Zema a Crossbonese ve filmu Kapitán Amerika občanská válka? O Crossbones tam byl hroznou chvilku, takže o něm jako asi neříkám vůbec nic. A byť je fajn, že se tam ta postava objevila, Zemo tam byl teda jako strašně takový nějaký nevýrazný a... Docela mě mrzí, že takhle jako v Marvelu si odpráskli Zema. Jo, že z té postavy se dalo udělat, vytřískat mnohem víc a nejenom takový jakoby nudný politik. Kdy se z Venoma, konkrétně z Eddieho Brocka, stala v komiksech postava jménem Toxin, který je taky symbiont? Měla by to být minisérie Venom vs. Carnage, ale nečetl jsem to. Můžeš mi říct, kdo je postava jménem Killmonger? Vím jenom, že to je Černoch a že to je jeden z nepřátel Black Panthera. Tady ti bohužel nic víc neřeknu, Killmongera neznám a Black Panthera jsem skoro nečetl. Devátá, doporučil bys mi k přečtení příběh jménem Battle Scars od Marvelu? Nedoporučil, to je přesně ten typ komiksu, který je fuj, fuj, fuj a který existuje jenom proto, že existují komiksové filmy. Takže pryč s ním a vymazat Battle Scars. Pokud nevíte, o co jde, tak je to komiks, který vznikl krátce po premiéře filmových Avengerů, kde je černý Nick Fury, že jo?
A v komiksech máme bílýho Nicka Furyho. Takže se ukázalo, že má tenhle ten bílý Nick Fury syna, který je černoch a který má shodou okolností taky pásku přes oko. A s ním tam přišel agent Coulson a ne. Tak v další otázce se Daneček ptá, jak se mi daří v čtení komiksů z minulosti Marvelu. Jo, daří se mi v nich dobře, mě to retro baví. Byť teda jsem četl teď nedávno 90-kový event Avengers Crossing a ten byl docela příšerný. Ale jinak je to fajn. Bo záleží z jaké éry to čtu, ty osmdesátky se, od osmdesátek dál už se to dá, ty starší věci jsou takový, já tomu říkám, takový pohádky. Já si vždycky přečtu tak jeden, dva příběhy a mám na den pokoj. Kdyby si musel hrát ve filmu od Marvelu, v jakém filmu bys chtěl hrát a koho bys chtěl hrát? No, to nevím. Já bych asi ne... Hele, to vůbec nevím. To já zrovna nemám postavu na to, aby hrál nějakého jako sličného superhrdinu, co zachraňuje dámy v nesnázích. A hrát nějakého pebečkového paroucha se mi nechce. Já bych byl něco jako Stan Lee, abych si tam střihnul nějaké cameo a byl bych spokojený. Tak, kteří kreslíři jsou tvoji oblíbení? Myslí se kreslíři v komiksu, o kterých si naopak myslí, že jsou špatní, Majka Mignolu ani nemusí zmiňovat. Pozor, já nemyslím, že je Mignola špatný. Já ho jenom nemám rád. Jako on má svůj styl, on kreslit umí, jenom jako mě nesedí. Koho mám rád? Mám rád Alreda, mám rád Majka Deodata juniora, mám rád Kirbyho, mám rád Donarozu, no jich je hodně, jako v těch... Já spíš sleduju písmenka, než kresbu. Ježiši, jak on se jmenuje? Roba Guilleryho, který dělá Chu, to je naprosto boží machr. A já fakt jako, já mám rád. Spoustu kreslířů mám rád. Mark Buckingham, který dělá Fables, je taky moc fajn. Jaký je tvůj názor na Transformers komiksy od IDW? Nečetl jsem je a nejsem fanda Transformerů, takže neplánuju čistých komiksy. Ještě jedna otázka, ví se prozatím něco o novém Spider-Manovském eventu Clone Conspiracy? Ví se, od kdy začne vycházet? Jo, ví se toho o něm, něco se ví, bude ho psát Dan Slott, člověk, který píše Spider-Mana už strašně, strašně dlouho, skoro 10 let. Má se to točit kolem klonů a jedním z těch velkých záporáků tam má být ten jeho bývalý profesor Miles Warren alias Jekyll, který dělal Booger v původní klonové sáze a v Spider Islandu. Mají se tam vracet postavy, které už byly dlouhou dobu mrtvé. A bude to první Spider-Manovský event, který bude mít vlastní řadu, jako speciální eventovou řadu, a nebude se odehrávat v Amazing Spider-Manovi. A měl by začít vycházet teďka na podzim. Bart Simpson se ptá, jestli si kupuju SV komiksy, a pokud ano, tak který? Bacha. SV může znamenat jak Star Wars, tak Marvelu Secret Wars, ale tak asi budu hádat, že se to týká Star Wars komiksů. A kupoval jsem si komiksy, které by šly česky, nebo vycházely česky, což byly jak Star Wars magazíny, tak omnibusy od BB Artu, takový ty dětský povstalce, ty se nekupuju. Co Star Wars magazín začal vydávat ty komiksy od Marvelu, tak jsem s ním sekl. A čekám, až mě teďka Marvel vydá hezky v oversize hardcoverech. Takže zatím jsem si koupil akorát Dartha Vadera a plánuju si koupit i zbytek. Teď teda vyšel nedávno Shattered Empire, do toho se mě asi moc nechce, protože to spíš jakoby má rozšiřovat nebo vést k epizodě 7, která mě zase tak nějak netankuje, ale až vyjdou Star Wars od Arona a takový ty minisérie jako Leia a Chewbacca a takhle, tak to si koupím. Samko Jony se ptá, jestli mám radši DC anebo Marvel. Samozřejmě Marvel. Hydro SK, jaký mám názor na komiksy podle her? Například na Duma, Plant vs. Zombie a tak. Obecně na to názor nemám. To záleží na strašně každém komiksu, kdo se toho chopí a jestli to vyloženě berou jako nějaký jako komiks, který by měl akorát prostě vyždímat peníze z fanoušků. Což byl příklad toho Duma, nebo jestli se fakt chopíte videohry a udělají podle ní kvalitní komiks.
Jo, třeba taky Uncharted mělo docela fajn komiksy, ale peru to, protože jsem hrál hru a hra se mně líbila. Kdybych si vzal Uncharted komiks a hru nehrál, tak mě asi bavit nebude. Podobně na tom třeba i God of War, který měl hezkou kresbu. Takže komiksy podle her fakt záleží na tom, jak jsou udělaný a jestli je člověk fanoušek té hry. Jo. Asi nemá cenu si kupovat komiksy podle videohry, pokud videohru neznáte. Zero se zase ptá, jestli bych natočil video o sérii Avengers vs. X-Men. Nemám to v plánu, bude vycházet u KKčku, takže si to může každý přečíst. Jak už jsem několikrát říkal, já se chci spíš věnovat těm novějším komiksům, který právě vychází. Šotisko Šotek Šotkis má dva dotazy. Nejdřív píše, jakou máš odpověď na názor, že komiksy o slipáčích jsou pořád to stejné dokola. Super Padouch má šílený superplán a Super Slipař mu natrhne prdel. I komiksové filmy mi přijdou na jedno brdo a pravidelně mě v tom přímo děsí. Může taková literatura někomu něco dát? No tak tady je nutný si uvědomit, že superhrdinský komiksy vznikly původně jako čtení pro děti. Jo, a postupně se začaly vyvíjet a orientovat se trošku na to dospělejší publikum, ale ten základ to má pořád stejný. Tak jakože pokud od toho čekáš nějakou jako hodnotnější literaturu a filozofii a tak, tak tě asi zklamu. A jako je to spíš takový odpočinkový čtení. Jinak samozřejmě občas to reaguje na nějaký ty současné témata, já nevím, střelba na nějakých těch amerických školách a policejní nepokoje a tak, ale to už je vedlejší. Jinak částečně ano, jako 60., 70., 80. léta to opravdu bylo hodně o tom, že přijde záporák a superhrdinové ho zmátí. Proto byly, dá se říct, populárnější že týmovky, jako Avengers nebo X-meni, kde šlo o tu soupoperu, o ty vztahy mezi postavama, kdo s kým, ti se pohádali a tak. A já často říkám, že vlastně superhrdinský komiksy jsou taková telenovela pro kluky. Nemyslím to teď vůbec špatně. Jo, že vás často prostě víc zajímá to, jak dopadne vztah těch dvou, než jestli zrovna porazí toho nebo toho záporáka, protože víte, že ho porazí. Což bohužel dneska kazí Marvel tím, že jak si to přehazují autoři, tak ty vztahy příliš nedrží. Jo, najdou se samozřejmě autoři, kteří dokážou tady tohleto udělat. Zajímavý, který dokážou přinést epický příběhy a udělat je dospělejší, ale sází přitom na trošku jiný šablony, jako je to Jonathan Hickman, který třeba svých 70 sheetů Avengers pojal vyloženě jako velký sci-fi, kde trošku boural tu představu těch hrdinů jako vyloženě Mirku Dušinů a právě ukazoval, že jsou docela svině. A Marvel právě často dneska experimentuje nebo takhle, dneska na komiksovém poli vládne, že jo, image, jo, kdy se komiks otevřel, dá se říct, všem a kdokoliv tam může přijít a začít vyprávět svůj příběh, o čem chce. No a superhrdinský komiks, aby nestratili dech, protože samozřejmě jako sází na ty, nebo se drží díky těm svým populárním postavám, který lidi znají z filmu, ale tak musí experimentovat a hledat novou cestu. Takže se prosazují třeba komedie, takže se prosazují série jako Unbeatable Squirrel Girl nebo Power Man a Iron Fist, které si z toho všeho dělají vyloženě legraci. A případně se zkouší, co všechno se s těma Marvelovskýma postavama dá dělat. Jo. Teďka je třeba jeden z hitů je Vision, série od Toma Kinga, kterou, jako kdyby tam nebyl Vision, tak byste neřekli, že to je Marvelovka. Jo, kdy to je o tom, jak se androidi snaží zapadnout v naší společnosti a Je to strašně fajn. Nebo Hawkeye od Fractiona, který se taky dívá na Hawkeye z úplně jiného světla, spíš civilního, kde řeší problémy, jako třeba jak zapojit video, nebo zachraňuje psa před ruskýma mafiánama a tak. A pak se ptá, jestli bych se nechtěl zbavit některých svých komiksů, měl by zájem o nesuperhrdinské knihy, které vyprávějí normální příběhy. Děkuji za doporučení faxu ze Sarajeva. Já jsem rád, že se fax ze Sarajeva líbil. Ale jinak komiksy moc neprodávám. Já jsem takový ten křeček, který má problém se rozloučit s komiksem, pokud to třeba nemá víckrát. Takže díky tomu mi tady třeba sedí na policích New X-Men od Morrisona ve třech různých vydáních. Krevní u KKčku a v originále a mám problém se s tím rozloučit.
Kdybych něco prodával, tak to občas hodím na Comics burzu, ale je toho málo. Comter Gamer píše, ty toho víš fakt hodně o komiksech. Děkuju, snažím se, abych toho věděl hodně. Feroš Miller se ptá, jestli čtu nějaké série od Image v originále, jestli jo, co bych mu doporučil, kromě těch, co vyšly česky. Doporučuju Ču, ochutnavače, který teda vycházel v krvi, ale prý měl malý úspěch, takže hamba všem, kterým se Ču nelíbil. Pokud jste to nečetli, běžte si to sehnat, je to výborná komedie. Já nevím, já mám rád Hickmana, takže klidně jeho East of West, což je takový zvláštní postapo. Pokud má člověk fanda superhrdinu Invincible od Roberta Kirkmana, Brubaker tam má fajn věci, Southern Bastards od Aarona, jo, pak ještě od Hickmana Manhattan Project, což pokud máte rádi vědu, tak je to úplně boží věc. Alternativní historie jako druhé světové války, kde sledujeme tým vědců, jako je Einstein a všechny ty postavy, které stály za zrodem atomové bomby. A je to úplně šílená věc. A Hickman tam v dobrém ukazuje, že je naprostý magor. A já se, teď jsem Image dost dlouho nečetl a plánuju to napravit. Image v poslední době zažívá fakt neskutečný boom a těch sérií je tam hrozně moc. Takže se asi ideálně orientuj podle třeba oblíbených scenaristů nebo podle žánru a určitě si vybereš. Jo, jak třeba v Marvelu mě jako nevadí číst skoro všechno, tak u Image fakt mám série, které mě třeba vyloženě nesedí a v kterých jako pokračovat nebudu a mám série, které jako adoruju a zbožňuje. Karel Ullman píše, ahoj Leny, mám na tebe dva dotazy. Jako malý jsem se setkal s druhým číslem komiksu Griff, který se mi tehdy hrozně líbil. Bohužel asi žádné další číslo nebylo. Byl tam letecký komik z druhé světové války a úplně jsem ho žral. Nevíš něco o těchto komiksech? Dělali autoři nějaké další komiksy? A doporučil bys mi nějaký komiks, který je podobný tomu leteckému z Griffa nebo aspoň z druhé světové? Griff byl časopis, který tady vyšel krátce po pádu komunismu v takovém tom komiksovém boomu, kdy se všichni snažili dělat komiksy, protože jsem myslel, že to bude hrozně dobře prodávat a protože tady byl hlad po všem západním. Dočkal se pouze 3 čísel. Bohužel já jsem bohužel žádný číslo Griffa nečetl, takže ti nemůžu doporučit nic podobného. Podle Comics DB tam za scénářem a kresbou stál Petr Fitzner a Pavel Florík, který maximálně měli jeden letecký příběh v 26. čísle Komety, jménem Fokruf Triumph. Ale jinak nic. A už se po nich asi slehla zem. A co se týče doporučení na komiks, který je podobný tomu leteckému z Griffa, no, já fakt... A co se týče doporučení na něco podobného, tak já fakt nevím. Jako v Česku vyšel od Shorela a Kociana komiks General Fightl, který má být o nějakém československém letci, má 200 stránek, tak asi ten by tě třeba mohl bavit. Případně pokud něco zahraničního, tak česky vyšlo Bitevní pole o tenise, kde je taky jeden příběh o letkyních z druhé světové. A není to takovej ten pokus na třeba Ennise jenom z Preachera nebo Punishera, takové té zábavné brutality, tak jako Ennis obecně má docela fetiš na světové války a na letectví, takže Ennis o nich píše hodně. Takže zkus třeba to Bitevní pole nebo i jiný jeho série, kde to pojednává, řekněme, vážněji a právě bez tady těch věcí, které třeba znáš z jiných sérií. Flinny the MK. Zkoušel jsi někdy vytvořit vlastní komiks, umíš kreslit? Neskoušel, nebo jako tak občas jsem přemýšlel nad nějakým komiksovým scénářem, ale zůstalo to akorát vždycky v mojí hlavě. Kreslit vůbec neumím, takže by to dopadlo velmi špatně. Čistě teoreticky, kdyby někdo napsal kvalitní komiksový scénář, co musí udělat, aby měl šanci vyjít? To je strašně složitá otázka, protože záleží, co by to bylo za scénář, respektive jak je ten komiks dlouhý, jestli by to měla být knížka, jestli je to krátký příběh nebo něco takového. Tak asi první věc, co musíš udělat, je, že si musíš najít kreslíře. Ideálně asi někde na internetu, ať už u nás nebo v zahraničí.
A pak to nejjednodušší, co můžeš udělat, je oslovit nějaký fanzin, což je u nás třeba Vějíř nebo Bubblegum, který jako dávají prostor tady těm začínajícím komiksovým autorům a většinou není problém tam publikovat. To se teda ale bavíme o kratších příspěvcích. Pokud bys chtěl vydat něco jako book nebo už hotovou knížku, tak můžeš zkusit štěstí v crowdfundingu, čili startovač nebo Kickstarter. David Hák se ptá, jaký mám názor na komiksy Dungeons and Dragons od IDW, pokud je znám, a jestli bych mohl doporučit konkrétní komiks z téhle řady. Bohužel nejsem úplně fanda klasického fantasy a komiksy Dungeons and Dragons jsem nikdy nečetl. Tak, Hydro.sk opět. Bude ještě nějaký další měsíc určený jednomu konkrétnímu superhrdinovi, jako byl Deadpoonor. Bohužel nebude, protože Deadpoonor bylo něco, co mě zabralo neskutečný množství času. Strávil jsem nad tím také jako kolem nějakých 70, skoro až 100 hodin. Fakt jako strašně moc práce vlastně za nulový výsledek, protože že jo, když dělám recenze, tak za to mám aspoň recenze, za Deadpoonor jsem neměl nic. Takže pokud se nestane to, že bych někdy měl nějakého bohatého sponzora, bubliny by vydělávaly a mohl bych se jako dovolit strávit tolik času jedním hrdinou, tak klidně, ale nepočítejte s tím. Za druhé, kde se dá pozerať Batman s Adamem Westem? No, na internetu. Google, případně si kup DVDčko. Jaký je rozdíl mezi červeným a černým ukákáčkem? No a to téma bych rád udělal někdy video, pokud se zadaří, takže zatím nebudu odpovídat. A pak se ptá, jestli vlastním nějaké DC komiksy, pokud ano, jaké? Jo, já mám DC komiksů docela dost, mám všechno, co vyšlo česky, nebo skoro všechno, co vyšlo česky. Ze zahraničních věcí tak pak pár takových echt klasik, jako Black Mirror od Snydera a Superman for All Seasons a potom pár omnibusů nebo deluxe edicí, jako Green Arrow od Lemira a Crisis on Infinite Earths a Golden Age Batmana. Jo, jako něco mám. Martin Adamec se ptá v reakci na můj úvod do X-Menu, jestli budu dělat úvod do ostatních marvelovských sérií. Časem, protože jsem to slíbil na startovači, budu dělat úvod do Avengers, ale jinak si myslím, že to asi není potřeba, nebo že u těch ostatních sérií, jenom Spider-Man, Iron Man, nebo co, tam asi není zase potřeba dělat úvody, protože to nemá 150 různých spin-offů a není problém u té série naskočit, nebo... Nebo aspoň já, když se na ty série dívám, tak mě vlastně nevidím nějaký problém, jaký vidím třeba u Avengers, když vidím, že jsou New Avengers, Secret Avengers, Avengers Arena, Avengers cosi, tak jako u Spider-Mana tohle to není. Takže pokud máš třeba nějaký problém, tak napiš do komentářů a můžeme se o tom pak pobavit trošku blíž. Pak to je další otázka, kdy vyjdou Želvy Ninja číslo 4, to já netuším, zeptej se Comic Centra, ideálně na jejich Facebooku. Mají nějaké problémy, jak už jsem říkal několikrát, jak říkají oni, mají nějaké problémy s autorskými právy, které přišly na Nickelodeon a ti s nima nějak jako odmítají komunikovat a vydávání želv se zastavilo. Jiří Karina, ve videu si říkal, že jsi ze Štatlu. Chodíš do komiksového krámku na Svoboťáku? Jestli jo, jak máš na tento krámek názor? Ježišmarja. Chodím si tam kupovat UKKáčko, na to je komiksový krám úplně boží, protože tam je velká hromada v UKKáčka a jak jsem v Cimprlich, tak si tam můžu prostě hrabat a prohrabat si celou hromadu, abych našel UKKáčko, který je co nejméně omlácený. Ale jinak tam nenakupuju a názor na ten krámek, jako je strašně fajn, že v Brně je nějaký jako comics shop. Jinak štve mě, že to je tam tak hrozně malinký, že se tam prostě, když už tam jsou dva lidi, tak je tam plno. Byť to se snaží majitel vyřešit otevřením další prodejny, ale o tom už mluví jak dlouho. A ještě jednou Radek Božka, který se ptá, jestli nechci udělat jedny bubliny na téma Willa Eisnera. Na to, že podle něho je pojmenovaná jedna z nejvážnějších cen, tak se tady o něm moc neví. Aspoň má ten pocit, česky vyšly od něj dvě knížky. Určitě souhlasím v tom, že o Eisnerovi se tady toho moc neví. A nápad na téma je super.
určitě bych se třeba do toho někdy v budoucnu rád pustil. Teď je problém. Jednak je problém v tom, že já se přiznám, že taky Eisnera moc nemá, jako moc neznám. Četl jsem o něj vlastně jenom ty dvě věci, co vyšly, plus nějakého Spirita. A problém je, že jsem teďka s recenzema a tématama pořád zasekaný startovačskýma věcma. Takže vůbec nevím, kdy bych se k tomu dostal, ale někdy bych moc rád. No a to je z dnešního Q&A všechno. Díky, že jste poslouchali. To je z dnešního Q&A všechno. Díky, že jste poslouchali. Teď se postupně začnou... To je z dnešního Q&A všechno. Díky, že jste poslouchali. Bubliny teďka měly krátkou pauzu kvůli dovolené, když jsem byl na Comic-Conu. Takže se bude už zase vesele pokračovat v tradičním tempu dvě videa týdně, jak jsem slíbil. Budou postupně se objevovat videa z Ameriky a nějaký rozhovory, takže buďte napříjmu, přihlaste si odběr, abyste o nic nepřišli a komiksu zdar!